Dobrý den, vítejte v předmětu Aplikovaná matematika. Moje jméno je Robert Mařík a jsem vyučující pro tento předmět a tento semestr. A protože začínáme online formou, tak drobné představení, nejenom mě, ale také představení toho předmětu. Tak v prvním týdnu se budeme věnovat takovým základům matematické gramotnosti. Začínáme online formou, Bůh ví, i neskončíme tou online formou, takže musíme se uh, procvičit zdokonalit v dovednosti zadávat matematické výrazy do počítače. Ať už to je případ, že uh, ten matematický výraz později interpretuje třeba nějaký program, skript nebo uh, tabulkový procesor, uh, nebo ať už to je případ, že uh, ten uh, matematický výraz interpretuje člověk, že to je třeba součást nějaké prezentace, součást nějakého psaného textu to bude náplň toho prvního úvodního týdne a při té příležitosti si taky zopakujeme e, základní věci z diferenciálního počtu funkcí jedné proměnné, na které budeme navazovat. No a potom nás už čeká rozširování vlastně e, toho aparátu, který znáte ze základního kurzu matematiky, e, rozširování derivací integrálů na nástroje, e, který nějakým způsobem detailněji umožňují popisovat to, co se, cho, to jak se chová materiál, to, co se děje uvnitř materiálu, třeba při teplém namáhání nebo při vlhkostním namáhání. Nejprve uh, si představíme parciální derivace a díky nim se naučíme uh, sledovat reakci nějaké veličiny na změny ve vstupních datech. Třeba pro stěnu můžeme sledovat, jak se v daném místě mění teplota s časem, anebo jak v daném okamžiku vypadá rozložení teploty napříč stěnou. V dalším týdnu. Se díky gradientu posuneme o kousíček dál a naučíme se sledovat změny ve vícerozměrných prostorech. To znamená, že ta měnící se veličina se může měnit třeba v rovině nebo v prostoru a zajímá nás, kterým směrem roste, kterým směrem klesá. K tomuhle z tomu bude užitečným pojmem gradient. Využijeme to například při sledování chování teplotního pole ve stěně, ale ne někde v ploše té stěny, kde je to díky symetrii vlastně jednorozměrná úloha, ale třeba na krajích té stěny, kde díky různým efektům, které souvisí s chováním u stěn, se může směr, kterým narůstá nebo klesá teplota, odklánět od toho základního směru skrz stěnu. E, taky se ten gradient naučíme e, používat k tomu, aby jsme dokázali přepočítat e, změnu nějaké veličiny, třeba změnu té teploty ve stěně na tok. V tomto případě by to bylo třeba tok tepla. A v dalším týdnu se pomocí pojmu divergence naučíme sledovat změny v tom toku. A díky tomu, že se naučíme sledovat a měřit změny v tom toku, tak taky budeme moci stavit jakousi bilanci, která vede k tomu, že budeme mít jednotnou teorii pro formulaci vlastně jakých, jakýchkoliv transportních dějů. Ať už se jedná o transport tepla v materiálu, čili rovnici vedení tepla, nebo například chování vlhkostního pole v materiálu, což je zase rovnice, kterou využijeme při modelování procesu sušení dřeva. Dále se seznámíme s operátorem rotace. Což je zase nějaká další užitečná veličina. Tato veličina nás informuje o možnosti nebo nemožnosti zavést v libovolném vektorovém poli obdobu vlastně jakési potenciální energie, kterou známe u gravitačního pole. To potom souvisí i s křivkovým integrálem, který nám vlastně tady k tuto potenciální energii nebo to zobecnění té potenciální energie dokáže najít. Takže v podstatě se vypočítá práce konaná po nějaké křivce a aby jsme tady tohle byli schopni, tak si musíme rozšířit pojem určitý integrál který nám vlastně umožňuje integrovat na úsečce, tak si to musíme rozšířit na křivku. Jo? Čili budeme mít křivkové integrály. Tím se dostaneme do světa zobecňování integrálu a kromě křivkového se naučíme i dvojní integrál. To je integrál, který nám umožňuje zase integrovat v rovině, v, dvourozměr, v dvourozměrné ploše. To se třeba dá využít, když chceme nalézt celkovou energii eh, obsaženou v tělese. Eh, když máme eh, to těleso dvourozměrné, ploše, například nějaká eh, tepelně namáhaná deska a máme zadaný rozložení teplot. Eh, s výbavou, eh, kterou získáme v těch uvedených týdnech, tak se můžeme pustit už i do zajímavějších věcí. Ukážeme si Greenovu větu, která nám vlastně umožní realizovat přechod mezi takzvanými lokálními a globálními tvary fyzikálních zákonů, mezi snahou pochopit, co se děje v daném místě materiálu, jak ten proces probíhá a mezi tím, co se děje v makroskopickém kusu materiálu, to znamená tam, kde třeba množství vody je měřitelná veličina, pevně definovaná, pevně uchopitelná, protože si dokážu představit třeba veličinu, která mě udává množství vody v nějakém kousku dřeva. Tak protože v v průběhu toho semestru uvidíme, že fyzikální zákony jsou přirozeně formulovány pomocí derivací, tak v praktických aplikacích se pochopitelně setkáváme s rovnicemi, kde neznámými jsou funkce a v rovnicích figurují i derivace těchto funkcí. Tomu se říká diferenciální rovnice a ty se Těm se budeme věnovat v týdnech 9 až 12. Nejdřív ty opravdu nejjednodušší diferenciální rovnice, takzvané obyčejné diferenciální rovnice, ty poslouží třeba k řešení speciálních případů rovnice vedení tepla, ale obecně k modelování jevů, kde veličiny souvícející s tím jevem se mění rychlostí a ta rychlost změny veličiny je mimo jiné dána i okamžitou hodnotou té veličiny. Například chladnutí kávy, pokud máte v hrničku kávu, věřím, že jste si k těm přednáškám vždycky zvykli dělat nějaké pohodlí, to znamená nápoj, místo napsaní, tak teď se soustředíme na ten teplý nápoj. Intenzita, s jakou chladne káva v hrníčku, čili rychlost a teplné výměny, tak ta pochopitelně souvisí s tím, jaký je teplotní rozdíl mezi kávou a okolím. Čili to je typický příklad na diferenciální rovnice. Typický případ na proces, typická ukázka procesu, Kdy rychlost, s jakou se něco děje, souvisí s okamžitou hodnotou téměnící se veličiny. Dále si ukážeme, že mnoho rovnic má určitým způsobem dopředu pevně danou strukturu řešení. Je to něco hodně podobného tomu, že třeba dokážeme zadat pomocí jednoho bodu a jednoho směru, případně rovinu dokážeme zadat pomocí jednoho bodu a dvou směrů. U rovnic, které mají nějaké speciální vlastnosti, tím se říká lineární, vlastně to stejný funguje i pro množinu všech řešení. Takže najít všechna řešení, to je úloha, která se vlastně redukuje na úlohu najít jenom něco speciálního. Třeba v případě té roviny by to byla, byl jeden bod a dva směry. To bude taková teoretičtější přednáška, ale ty její výstupy si okamžitě potom uplatníme v dalších, v dalších, fázích v týdnu 11, to znamená desátá přednáška, se budeme věnovat určitě speciálním soustavám diferenciálních rovnic, které modelují úlohy třeba z mechaniky, ale taky z ekologie nebo dneska populární teorie epidemií. To jsou úlohy, kde buď máme úlohu lineární, nebo se dá určitým způsobem linearizovat a dá se k popisu toho, co se tam bude dít, využít právě ta linearita, s kterou se seznámíme o týden předtím. No a některý modely je vhodný vyjadřovat ne pomocí e Diferenciálních rovnic a jejich soustav, ale pomocí diferenciálních rovnic, které obsahují vyšší než první derivace, třeba derivace derivace druhé derivace. To je třeba hlavně v mechanice, a proto se budeme těmto rovnicím taky věnovat. A to jsou vlastně rovnice, které se uplatní například při studiu kmitání, případně při studiu. Selhávání nosníků. No, a ty znalosti a dovednosti, které získáme během semestru, tak ty potom se budeme snažit nějakým způsobem využít, ať už třeba, že si zkusíme modelování nějakých reálných procesů, případně zkusíme dohledat nějaké aktuální. výsledky, kde někdo jiný využil tyto nástroje k modelování toho, co jednotliví studenty vás, posluchače, zajímá. Takže já se těším na spolupráci a věřím, že všechno proběhne bez nějakých problémů. Hlavně bych chtěl zdůraznit, pokud někomu něco není jasné, pokud někdo má pocit, že nemá dostatek informací k tomu, jak studovat, co studovat, proč studovat, tak nezapomeňte komunikovat, ať už mailem, nebo přes tým si. A to proč studovat, to bych vypíchnul. Všechno, co se budeme učit, tak má nějaký využití. Naučíme se to jenom tak, jako že by to byla překážka k získání inženýrského titulu. Možná se to třeba e, vždycky e, nezdůrazní, nebo se to někdy třeba zdůrazní e, hodně dlouhou pasáží a bylo by vhodně třeba do, zápisek, do zápisku si to poznamenat heslovitě. Ke každému pojmu, s kterým se setkáme, byste měli být schopní... Nějakým způsobem pár sloví, třeba e, formou, která je vhodná pro nějaký neformální rozhovor e, s kamarádem. Měli byste být schopni říct, k čemu ten pojem je takovému člověkovi, který se zabývá e, materiálovým inženýrstvím, chováním. E, dřeva nebo chováním fyzikálních polí ve dřevě, případně v nějakých dalších materiálech. Kdybyste měli pocit, že e, něco takového nedovedete, tak je to pravděpodobně selhání učitele. A vy se ptejte, k čemu to použiju. Protože to potom bude taky jeden z těch výstupů, který budou u zkoušky.